Jonathan, nedlné rozpočet bude můj konec. Aha, vida, kdo to jde. Ahoj, drahá. Ahoj. No, princezno, už se těšíš na výlet? Pojeď s námi. Oh, rád bych, věř mi, ale mám na starosti tuhle zemi. Hlavně doplněk rozpočtu pro příští rok. Kdy dospěla? Mám dojem, že někdy mezi nominací Henryho do kongresu a tvým soubojem s Martinem o sociální zákon. O budoucím osudu této instituce hlasuje kongres. Zde to ovšem na nadšení diváků nic neubírá. Dobrý den. Ahoj. Ahoj. Jaká byla cesta? Co si myslíte o zákonu? No, jde otázku, máte nějaké připomínky k dnešnímu hlasování? Můžete říct si váš názor na dnešní hlasování? Ne, bez komentářů. Jaká byla cesta? Dovolíte otázku pro nás? A co váš... Ne, rozpočet, prosím. Máte nějaké připomínky? A pro naše noviny? Jaká byla cesta? Znám tě? Myslím, že ne. Jo, ale já... Myslím, že jo. Vím jistě, že mě neznáte. Možná, že z filmu. Ne. Z filmu ne. Skýtre, kolikrát ti mám říkat, že musíš dolejvat vodu? Promiň, rad. Jak si mám vymýšlet nový nápady, jak vydělat prachy, když musím dohlížet na tebe? No, teď ty jsi genius, ne? Jo, já vím. Sakra! Nejsi herečka? Nejsem. Určitě už jsem tě někde viděl. Nebyla jsi na svatbě mý sestry Karmelity? Ne. Ne? Pozor! My jsme to tak nemysleli. Opravdu. Pane Bože. Radce, dělal jsem nějak špatně. Kelly? Neboj, neublíží ti. Ahoj. Vždycky musíš nějak upoutat pozornost, že jo? To mě ani nepředstavíš? Oh, tak promiň. To je strýček. Proč to tak trvalo? Čas. Cože? Ještě stále jsem ten pojem nepochopil. Nevnímám čas jako vy lidé, ty to víš. Nevadí, bude to jako by žádný čas neuplynul. Můžu čas urychlit, můžu ho prodloužit anebo zastavit. Je to hezké být mimozemšťan. Nezastřelí nás laserovou pistolí nebo... Ne, strýček lidem neubližuje. Což mi připomíná, proč si nám nepomohl dřív? Jsme v pěkné kaši kvůli tobě. Ze všeho nejdřív... Zůstal dětský domov bez peněz. Ano, já vím. Potom vlezu do taxíka s nějakým bláznem, který nebourá. Ano, já vím. A do třetice mi tenhle kluk ukradne telefon a tihle dva mě unesli. Já vím. Takže proč jsi mi nepomohl? Hele, nenaštvi ho, Kelly.